Ahoj, já vás zdravím v novém videu Udělej si sám. Dneska vám ukážu, jak si uděláte tyhle krásné krabičky. Jsou to vlastně skládaný origami boxy. A sice jsou to takovýhle zvíčkem. Já vám to ukážu. Tohle je ten vrchní díl a tohle spodní díl. Moc materiálu na to nepotřebujete, jenom trochu papíru a něco na ozdobení. A já vám ukážu, jak to uděláte. Takže začneme skládat. Já mám takovýhle roztomilej růžový papír s jednorožcema. Je to teda čtverec. To je důležitý, aby to byl čtverec. Jinak by to nevzniklo. Takže můžete se rozhodnout, jak velký to chcete. To záleží na vás. No a začneme skládat. Takže nejdřív takhle ve středu to přehneme. Tak, teď ty rožky budeme skládat takhle k tomu středu dovnitř. Tady je takhle ten kříž a poskládáme to k tomu. Až jste to udělali, tak začneme ještě skládat zase takhle, že vezmeme hranu celou, tuhle tu a ohneme to ke středu. To uděláte i s tou druhou stranou. Tak, teď to otočíte. A ještě ohneme tohle sem. Ke středu. Teď ten papír už je takový tlustší, no takže to jde trošku hůř. No, až jste to udělali, tak to rozbalíte. A sice tohle už vznikají takhle ty stěny, ty krabičky. Tenhle trojúhelníček se takhle vytáhne, ten taky. No a teď máte takovýhle ty rožky a ty se takhle vloží dovnitř. No a tohle přehnete přes to. Jak vidíte, už vzniká vlastně to dno. A to stejný uděláte i s tou druhou stranou. Tak, tady to vsuneme taky dovnitř. Teď to dotvarujeme. No a teď samozřejmě budu chtít ještě víčko. No já jsem si ustřihla takhle 15x15 cm. A musíme to malinko zmenšit, protože víčko musí být trošku menší. Tak dejme tomu zhruba o 1 cm. Nebo možná o půl. Teď to sestřihneme a začneme skládat. Budeme skládat stejně zase rožky dovnitř, teďkom ty vlastně napůlíme ke středu, z druhé strany taky. Můžete se podívat, jestli to je hezky ve středu, když ne, tak to trošku doupravíte. No a teď to zase rozděláme a zase stejný postup, tohle vsuneme dovnitř. Tak, vyformujem. No a teď se podíváme, jestli to bude pasovat. Jo.
Já jsem se rozhodla nakonec, že to růžový budu používat jako víčko a to spodní bude vlastně ta vnitřní část. Ale to je jedno, můžete si to rozhodnout, jak chcete, můžete to mít i obráceně, prostě jeden bude o něco menší. Takhle. Takže tohle je první krabička. Můžete to takhle nechat, nebo to můžete ještě nějak ozdobit. Já tady mám jednorožce, tak to tam ještě nalepím. Na další krabičku jsem si vybrala tenhle roztomilej s mráčkama. Takže zase začneme. Přehneme na půl. Tak a teď zase budeme dělat to víko nebo tu spodní část pro to, jak chcete. Ten budu taky zdobit. Tak a hotovo. Já myslím, že to stačí, víc tam nebudu lepit. Jsou tam srdíčka, kytičky. Do sola se to hodí barevně. No a teď tady mám poslední, růžovej. No a tady to udělám v obráceně, tohle to bude ta spodní část a bílý bude víko. Takže začnu bílým. Tenhle 15x15. No a teď přijde to růžový a to zmenším. Tak, trochu se to musí přizpůsobit zase prstama. No. A je tahle krabička taky hotová. Tak. Aby to nebylo takový hodně bílý, tak to ještě dozdobím a dám tam takhle samolepky. Plameňáky. Podívám se, který tam bude pasovat. Tak. Tohle je můj teda boxík s plameňákama. Tak to jsou moje tři hotové boxíky. Hlasujte, který se vám líbí nejvíc, jestli ten s jednorožcem. Nebo tenhle ten s těma obláčkama s duhou a se srdíčkama. A nebo ten obyčejnější s plameňákama. Dole ta růžová. Takže určitě napište do komentářů, který se vám líbí. Dejte palec nahoru, odebírejte náš kanál, abyste nepropásli.